Čau lidi, tady Snake a dnes také budeme opět hrát Magic 2014. Pokud se nemýlím, tak nás dneska čeká Zendikaru duel. Ano. Tak jsem zvědavý. Co vezmem Jace. Jsme nehráli s tímto a vlastně z Glory, tak vezmem Jaceho balíček dneska. Co máme? Tři landy. Můžeme zahrát jenom jednu věc. Dvě věci. Radši dám jinou ruku. To se těch landů milion. Ale dobře, no. Tak mám Lord of the Unreal, který jsem kdysi nedávno odnukl. Což dá ostatním iluzím, který ovládám, plus 1/1 a hexproof. Popám Frostbreath, to je instant, který tapne až dvě kreatury. Které se neotepnou v tom odtepovacím kroku. Tak dám toho Lorda. Jak mám claustrophobii, jsem teď dostal, což je aura. Král tepne kreaturu a už to ta kreatura nikdy netepne. Což je nice. Takže náš oponent je tím zelený. Co to je? Kalný Heart Expedition Enchantment. Kdykoliv zahraje land, tak dostane tady ten enchantment quest counter. A když má tři quest counter, jak je může sundat z tyhle karty a tu kartu obětovat. A pak si může vzít z balíčku dva landy a dát si tepnutí na bojiště. Což se rozhodně hodí. Tak. Mám dostal ten Divination, co mi dá dvě karty. Což se mi to nahodí. Tak. Dva landy. Ach jo. Jsem doufal v nějaký nelandový karty. JC. Tak, ale jsme si už poškodili nepřítele. Tak ze třetí let nepřítel dostal jeden quest counter na svůj enchantment. Hraje Rampant Growth, což je sorcery, který mu dá land. A dá ho na bojiště. Ha! Co to dostal? Illusionary Servant. Iluze, králíta. A když je zaměřený na nějakou kartu nebo schopnosti kreatury, tak ji musím obětovat. Takže si mám tohohle Lorda, který dá posledné dna a hlavně hexproof, takže ji nepřítel nemůže zaměřit. Tu iluzi. Což je dobrý. Takže jobneme tím Lordem opět. Tak. Náš nepřítel už má třetí quest counter na svém enchantmentu. Takže už to může použít. Co to je? Oracle Muldaya. Dobrý. Když je na bojiště, tak může hrát dva landy za kolo. A hraje s vrchní kartu balíčku odhalenou. A pokud ta vrchní karta toho balíčku je land, tak ji může zahrát. Takže. Tak to je ústý. Už máš tedy quest counter na tom, což je useless už. Tak to použil. Mám si další dva landy. Se mi nelíbí. Má samý karty, co dávají landy. Protože vidím, že budou brzy lítat nějaký mega drhý kreatury.
Každopádně jsem dostal artefakt Staff of the Might Magus. Jako ostatní stavky, podobně. Toto dává jeden život, kdykoliv zahraju modrou kartu nebo modrý land. To jako první. To dám ten můj modrý land, osnovu život z toho. Tak, když tady bych chtěl zahrát takovou mega kreaturu, tak najednou mám tu klaustrofobii. Každopádně má lidací iluze teď zaútočí. Zrovně Lorde chce, aby přežil, aby ty iluze nechal plus 1 a ten hexproof. 10 landů, jo. Je, Eldrazi. O, to je enchantment, jenom. Eldrazi aura. No dobře. Co hardcore aura. Tak to trvá plus 10-10. A trample. A Annihilator 2. To podstatě se udělá Eldrazi kreaturu. Tak Annihilator, když utočí, tak musím ubytovat dva permanenty. Tak asi vemu landy. A kam jich dost. No a dám mu tu klaustrofobii, protože tohle je šílený. Tak jak už má trample, tak to nemá cenu blokovat. Vlastně chce by ten můj Lord of the Unreal přežil. Jau! Já samozřejmě taky chci já přežít, jo. Ale... Tak dáme si len, dostanu životek. Musel jsem cancel, čím můžu kantonout kartu na přátelskou. Dobře, jakoukoliv, ale budu by kantonoval své karty, že jo. Tak dám klaustrofobii. A tohle mega maníka teď už. Jsem další život z toho. Tak, máš smůlu. Ha. Tak můžu ještě začítku attack with all, s odčím vším. Můžu jenom dostatek ledu na counter teď, nebo na cancel. Ale ten, ta klaustrofobie by byla důležitá. Jinak bych už nepřežil. A předil bych to bloknul. Takže hra dva leny zase. Co to je zase, co jsem? Willamok Crusher, Eldrazi Kreatura, Annihilator 2 a ten maník útočí každý kolo, když může. Jsem se to myslel, no. Aspoň plno landu, pak tam hraje bošty. Tak další Oracle. Teď už může hrát 3 landy v podstatě za kolo. Když už má tolik lindu, že už to asi jedno. Jsem dostal dalšího servanta. Já nezahraju. Pak dám Frostbreath a tepnu tohohle maníka, aby mě nezabil. Musím co mezi vymyslet. Jak utočit... Tak stejně tepnu, tak můžu zatočit mlítacím frajerem. Tak dva životy už má jednom. Tu bych jim mohl dát, příští kolo. Tak, kam Frostbreath radši hned. Bych to náhodou nezapomněl dát, až by byl v combat fázi. Tak. A pokud dobře vyjde, tak příští kolo ho zabiju tím Illusionary Servantem. Je, hej, Glazing Lidharta. Což má 2-2 a má schopnost Landfall, že kdykoliv zahraje land, tak dostane dva životy. Ty jo, nedostaví životy, já tě plánu příští kolo zabít. Ne, jsem víc než 4. A dobrý. Tak to už jsem teoreticky vyhrát. Má čím bloknout mýho lítací iluzoida. Tak hru druhýho. A měl bych to vyhrát akorát. Tak schválně. Fakt, že mám nějaký mega instanty. Ještě to by neměl mít. Jako zelený balíček. Tak. To bylo dramatický. Nemyslím si, že bych příští kolo už přežil. A jestli jo, to by mi nezbyly kreatury. Jsem odnekl další cancel. Tak myslím nový balíček, který předtím vyzkoušíme.
A nový titul a achievement. Předpokládám, že tento achievement je za to porazit tento duel. Jo. Tak, to by bylo. Doufám, že se vám tento duel líbil. A my se vidíme příště. Díky za zhlédnutí a čau.